Říká se, že všechny cesty vedou do Říma. O Vánocích se dá tohle řečení malinko opravit, že všechny cesty vedou do Betléma, kde se narodil Ježíš. Lidé si připomínají tuto idylickou událost. Představují si místo klidu, pohody, radosti. Představují si jesličky s malým děťátkem, věznou klidnou noc, pastýře s ovečkami. Ale ono to nebylo jenom takhle. Bylo to místo s radostmi i starostmi. Podívejme se na několik cest, které vedou k tomuto městečku. Setkáme se na nich s různými lidmi. Naše putování není časově seřazeno. Je seřazeno podle cest. Sledujeme kdo, s čím a jak, kdo do Betléma. Jsme na cestě, po které táhlo vojáci. Tři z nich se malinko opozdili. Co si asi povídají? To je hrůza, už zase musíme šlapat po hrnosti hrůze. A co si to ten náš král zase vymyslel? Neproblej a koukej šlapat, to víš, rozkaz je rozkaz. No jo, ale přece víš, co tam máme dělat. Kdyby jsme šli aspoň do bitvy, k tomu jsme cvičení. Do toho nám nic není, slyšel jsi velitel. Nařídil to sám král Herodes a ten přece ví, co má dělat. Jo, ale stejně se mi to nelíbí. Nejradši bych nikam nešel. Představ si, kdyby to byly tvoje děti. Jak by se ti to líbilo? Moje děti to nejsou. Já děti nemám. Celý život jsem v armádě. A přestaň kecat, nebo tě někdo uslyší a budeš mít průšvy. Přece ví, že rozkaz se musí splnit. Když vás tak posloucháme, my z vás na nic. Nemáte žádnou disciplínu a žádného bojového ducha. To já už se do Betléma těším. To se bude moct ukázat svoji sílu a obratnost. Už dlouho jsme se jedli kasárná kranci čeli. Teď budeme moci konečně ukázat, co v nás je. Konečně bude čekat. To ti nevadí, že budeš bojovat proti normálním lidem a vrdětem? Proč by mě to mělo vadit? Víš, co říká tady Bufus? Rozkaz je rozkaz. Stejně za mě odpovědí náš velitel a hlavně Herodes, náš vládce. Přesně tak. Vybavujeme se tady a ostatní nám skoro utečou, tak jdeme. A tak šli všichni tři dál. Jeden z nechutí, jeden na rozkaz, jeden z nadšení. Šli všichni, aby vykonali hrůzný čin, který rozkázal král Herodes, který se nechtěl s nikým dělit o svoji moc, který chtěl vládnout na věky. Šli cestou do Betléma, aby rozsévali smrt, zkázu a zárodek. Byla to cesta zla. Cesta, kterou naplánoval Satan, aby překazil Boží plán s námi lidmi. Ta cesta ale vedla také do Betléma. Yeah.
Jsme na další cestě do Betléma. Jsme na ní o nějaký čas dřív, než jde do Betléma vojáci. Ani tohle ale není žádná idylická cesta. Vidíme na ně dva podivné poutníky. Ani oni nejdou do Betléma ze své vůle. Jdou tam dokonce na rozkaz samotného císaře Augusta. Ten dal rozkaz, že budou sepsány všichni lidé a všechny majetek v jeho říši. Potřeboval vědět, jestli mu neunikají daně a s kolika penězí může počítat. Protože naši poutníci jsou z rodu Davidova, musí jít do Betléma. Mají za sebou dlouhou cestu. Pojďme si poslechnout i je. Víš, Josefe, jsem už celá rozmámaná. Je to tak nepohodné na tom vyhublém oslu. A ještě k tomu je ta cesta tak rozbitá a nerovná. Kolikátý den jsme vlastně na cestě? Už jdeme pátý den. Také mám ještě otlačený zadek z toho osla, co jsme mu museli v Gotně prodat. Škoda, že mu nemohl dál. Určitě by se nám hodil na zpáteční cestě. To by ale nevydržel. Bylo mi ho docela líto. Vím, že se ti cestuje hůř, čekáš dítě, nedá se ale nic dělat. Přece nechceš, aby nám správce vyměřil velkou pokutu, nebo mě dokonce za neuposlechnutí příkazu zavřeli. Musíš to ještě chvíli vydržet. Podívej, tamhle už jsou první domy Betléma. Jak tak koukám, je tady ale docela dost velký nával. Možná, že jsme měli skutečně radši zůstat doma. Nějaké ty peníze na pokutu bychom možná sehnali a snad by je nějak umluvil, abych nemusel do vězení. Někde snad sežneme nějaké ubytování. Noci jsou tady velmi chladné a nemáme ani dost přikrývek. Když je tady takový nával, to na trhu bude určitě hodně draho. Nevím, jak vyjdeme s penězmi. Budeme muset asi dost šetřit. Ale ono to dopadne. Určitě tady budou potřebovat někdy tesařskou práci. Podívej, tamhle ten barák má poškozenou střechu a tamhle ty dvě ohrady už by potřebovaly taky opravit. Pospíšíme si, až jsme ve městě někde v suchu a v teple. Už se těším na jídlo. Jdu se zeptat tady do hospody. A tak Josef obcházel hostince a domy, ale nikde neuspěl. Nikde nebylo místo. Všude měli hru. Všude by je i třeba rádi přijali, ale nešlo to. Bylo plno. Plno hostů, plno zvířat, plno věcí. Nakonec ale přece je našli místo chléva. Byl to sice poměrně malý chlév, byla tu i nějaká zvířata, ale měli aspoň střechu nad hlavou a byli trochu schovaní před větrem. A zvířata prostor aspoň trochu zadechala. To jsme dopadli, spíme se zvířaty. Ještě, že to není jeden z těch cizinců, co bys dokonce po nás nechcou žádné peníze. Musím je dvakrát za den naplnit zvířata. Podívej, co si pověděl. Je tu čistá sláma. Nastavky jsem dokoukla, jen nás zase zvířata nebudou obtěžovat. Co jim nejdřív všecko vyřídíme, doufám, že to nebude trvat týdny. A stihneme to, než se Ježíš narodí. Nevím, jestli to stihneme. Mám takový divný pocit, že se dítě narodí už velmi brzy. Domů určitě nedojdu. Co budeme ale dělat? Vždyť tady nic potřebného nemáme. Není tady ani dost vody. Ta studna, co je na dvoře, je skoro vyschla. Tady je jen trochu ve větru, co nosí hospodář zvířatům. Nemáme ani těch, čeho pořádně zabalit. Máme přece ten kus plátna, co jsem s sebou pro jistotu vzala. Ten musí stačit. A tak se ve velmi skromných a obtížných podmínkách narodil Ježíš. Maria s Josefem by byli radši doma. Tam měli všechno, co potřebovali. Oni ale bez ohledu na Marijin stav museli na cestu. Na cestu do Betléma. Byla to pro ně velice těžká cesta. Jak by ji rádi zrušili? Nemohli. Výnos císaře se musel splnit. Thank you.
Abrahama. To začíná nedaleko od města na pastvinách. Jsou zde pastýři, kteří hlídají stádo ovcí. Právě se dozvěděli, že se v Betlémě narodilo dítě, které má spasit svět a zachránit lidi. Slyšeli jste to? No to je perfektní, jdeme se tam podívat. Jen se Grot, už si zapomněl na včerejší noc? Už si nepamatuješ, že nám ta bičí bestie zabila další 4 ovce? Nezapomněl, však je přitom skoro pokousal, když se ho zaháněl. Je to ten největší vlk, kterého jsem kdy viděl. Slyšel jsi ale ty anděli? Co pokud takovou podívanou chceš přijít? Vždyť to může být i nový král. Král ne král, naším úkolem je vídat stáda a ne opukovat nějaké děcko. Co kdyby se dnes v noci mu vrátil a napadl znova stáda? No chytrá, co potom? Jak budeš Achimanovi vysvětlovat, že mu zase chybějí ovce? Proč by nám to ale ty anděle říkali? To určitě chtějí, abychom tam zašli. Co se mi dohádáte? Samozřejmě, že naše stáda nemůžete nechat ovcí bez dozoru. Poprosíme Kůžina a Šenacha, aby nám z noci naše stáda pohlídali. Když minule šli oni do města, hlídali jsme jejich stáda na sedmi. Tak to vidíš. Elda to vidí taky, že bychom se na to malé dítě měli jít podívat. A to tam chcete přijít s prázdnýma rukama? Narození toho dítěte nám přijdou oznámit samotní anděle a vy si tam chcete jen tak se zajít podívat. Zbláznili jste se? Když už tam už půjdeme, musíme mu něco donést. To se přece dělá, že když jdete někomu vzácnému na návštěvu, něco mu dáte. Jo, ale co? Vždyť nemáme skoro nic. Co to tady vlastně chceš donést? Vždyť jsme předevčírem stříhali ty 4 ovce, co se mají prodat. Vlnu máme ještě stále tady. Z ní se nechá udělat krásné teplé oblečení. To dáme. Také jsme to spekli chleba. Chleba se určitě bude hodit jeho rodičů. To nikdy nezkazíš. Taky mu můžeme vzít mléko. Ovce teď hodně dojí. Ani ho nespotřebujeme. To bude určitě stačit. Uvidí dobrou vůli. A to je hlavní. Jen abychom šli se rozdíročkami. No nevím, nevím. Vždyť je to prý budoucí vládce, abychom ho neurazili. To by bylo špatný, abychom pro naši zvědavost neměli ještě malé. Ale jdím, vždyť se budeme pokladit, já jsem mám udali. To nevadí, že jsme chudí, já mám to, co mám. Koukneme se a zase půjdeme. No uvidíme, mám z toho docela strach. Ty tam nemusíš chodit, půjdeme s Eldarem sami. Já jsem hrozně zvědavý, co je to za dítě a jak vypadá? Jak by vypadalo? Je to normální malé dítě jako každé jiné. Už toho nechte, zbavte věci na cestu a dali. Nikde s tím musíš vedle skočit říct, aby nám naše stáda pohlídali. Do Betléma je to docela daleko. Tak musíme dělat, abychom byli už ráno zpátky a mohli už normálně pást. A tak šli. Klopítali nocí po ovčí a vozích stezkách. Spěchali, protože neměli moc času. Do rána chtěli jít zpátky. Pobízela je směs zvědavosti, strachu a úcty. Šli, aby se uklonili děťátku, které snad jednou bude vládcem jejich zemi. Není ani přímá a ani krátká.
Ze začátku vedla na západ do Jeruzaléma, ke králi Herodovi, a odtud se stočila na jih. Je to cesta, která má svoji směrovku v podobě hvězdy. Doplní skupina tří mužů a velmi živě svou rokují. Ten Herodes byl ale divný. Když jsme s ním mluvili, měl jsem takový divný pocit, jako kdyby neměl radost z narození toho dítěte, jako kdyby chystal provést nějakou špatnou věc, a přitom to má být nový vládce. Já měl ten stejný pocit, jako kdyby z něho vyřazovala zuba. Možná nám se to jen zdálo. To asi ne. Viděli jste ty jeho oči, jak se mu z nich vlastně blízko a jak se tak změnilo jeho chování, když slyšel o narození dítěte, které by mělo vládnout po něm v Jeruzalémě. Mám také pocit, že chystá nějakou vládu. Asi se bude snažit zbavit toho dítěte. A tomu byste měli zabránit. Nebudeme se přece podívat na vraždy krále. Ale jak teď tady máme obecnou moc, je to král, a tomu se nemůžeš se tak zemřít. Má také armádu, jak si chci spojovat. S nikým nebudeme bojovat. Prostě až tě najdeme a vše vyřídíme, půjdeme rovnou domů. Nepůjdeme zpátky přes Jeruzalém a Herodovi nic neřekneme. Tím nebude vědět, komu blíž a to vlastně dítě zachrání. Také si musíme dát pozor, jestli nás někdo nešpehuje. Radši se občas otočit a koukněte se, jestli za námi někdo najde. Je také lepší, když se s nikým nebudeme moc bavit. Nebudeme muset ke kamene a proč. Kdyby nás někdo sledoval svoji čitelnost, kdyby se nás vytala, kde jdeme a kde je dítě. To přece nemůžeme dovolit, abychom budoucí vyhráli škodě. Musíme ho znát postup, ne jen ulici. Také naše dary jsou dost nápadné. Lidé už by se mohli vyptávat. Jako ten hostinský měl moc, ten se až podezřeli vyptávat. Jsem ale zvědavý, co to bude za dítě. Co myslíte, jak bude vypadat? Vždyť ani ve starých záznamech jsme nikde nenašli, že by narození někoho ohlašovala tak jasná hvězda. Dokonce ani narození krále Kýra nic takového neohlašovalo. A to byl nějaký mladač. Já myslím, že to bude zapadat úplně obyčejné dítě. Myslíš, že to bude dítě bez vlastní zdraví? Jakou zvláštnost, která by ho odlišovala od ostatních dětí? To asi ne, ale to mě vůbec nevadí. Mně stačí, že ho provází hvězda. A potom budu moci svým mnoťatům vyprávět o tom, že se mi nebudou zvědrát a dokonce ho obdarovat. Myslím, že ho naši tady potěší. Jistě, důležité je, že tam dojdeme, pokloníme se mu a odevzdáme dary. I když to samo nebude vnímat, rodičem to jistě později řekne. Proto přece cestujeme, abychom se mu poklonili a tím mu projevili úctu. To je cíl naší cesty. A tak šli opatrně dál. Trochu se strachem, trochu s napětím, jaké dítě bude, a s trochou úcty k budoucímu vládci. Jejich cílem bylo poklonit se a předat dary. Vůli tomu prošli velký kus světa. Vedla je zvědavost a úcta. Když se dostali k cíli své cesty, poklonil se, odevzdali vzdálené dary a s uspokojením se vraceli domů. Trochu spokojení, trochu pyšní a hodně unavení. Vraceli se se svými zážitky a pocity. Vraceli se do běžného života, tak jak ho žili dříve. Thank you.
vlastně cesta. Jsou to neznatelné pěšinky, vyšlapané tlapkami a kopítky. Tahle cesta vede skrz keře, podél políček a pastvy a skrz lesy. Nejde po ní člověk, ale jde po ní nebezpečná šelma. Je to onen veliký divoký vlk, o kterém se bavili pastýři a který má už na svědomí mnoho ovcí a koz. Už také pokousal několik pastýřů, kteří se mu postavili na odpor. Ti pastýři včera někdy dali, jak tak se jim utekl. Ani jsem nestačil, jste za všech ovcí nic sežrát. Navíc mi bolí celý hřbet, jak ten věčí do něho ušil chlackem. Budu si muset dávat hodně velký pozor. Nemůžu rychle utíkat. Mohli by mě dohodit a byl by se mnou konec. A tak pomalu a opatrně prolézá křemí. Hledá něco k snědku. Už 3 dny nic nežral. Tady najde brouka, tady překvapí myš. Přiblížil se dokonce ke stádu, ale to bylo dobře hlídané. A tak přemýšlí, kde se nažrat. Co to říkali ti pastýři, že v Betléně je nějaké dítě? Dokonce říkali, že není v domě, ale v tom se Betléně, co je na konci města. Když budu mít štěstí, snad tam nikdo nebude. Nejvíc tam bude 1, 2 lidé. A to mám větší štěstí než pastýři, co mají holé a praky. Za kubu stojí, jistě stojí. Ti brouci nejsou vůbec dobří. Tak vidíme obávanou šelmu, jak opatrně a neslyšně běží k městu. Už je kousek od ohrad pro dobytek. Už vidí obrysy stáje, která je nejvíc k pastvinám. Kde stáje se svítí, to není obvyklé. Noci přece ve stájích nikdo není. To bude určitě ona, o které mluvili pastýři. Musím hodně opatrně, mám štěstí. Dveře do stáje nejsou úplně zavřené. Ha, ti lidé jsou ale na motoru. Všichni spí. Vypadá to, že to půjde. Opatrně se protáhnu mezi vraty, půjdu okolo spícího muže a ženy, chytnu dítě a rychle pryč, i když to vypadá snadně. Musím si dát ale velký pozor, aby dítě nezačalo brzy brečet. To by se lidé zbyděli a to by bylo zlé, z toho bych nevyvázl. Tak se pomalu blíží noční stáje. Ustajená zvířata jsou sice neklidná, porupávají a prkají, to ale spícího muže a ženu nevzbudí. Jsou moc unavení. Už stojí u jesliče a očichává dítě. Tu se stalo něco zvláštního. Hele, dítě nespí. Musíte dát pomalu a opatrně. Dnes se udělat rychlý pohyb, aby se neleklo. Je to pán, že jsem se tak nízko, že tam pohodně dosáhl. Co to Amelie, to je tak příjemné. To přece nemůže dělat člověk. To přece umí tlout, anebo házet kameny a to pěkně bolí. Tohle je ale vlastně příjemné. To není zázrak, to je dětská ručka připraví kořenkého hunatého mužiku, kde je instinktivně hrábne a probírá slz. Přesto ale působí jako zázrak. To je tak příjemné, že jsi pod bradou a za hůžkem, ještě kdyby ta příjemná věc dosáhla na břicho, to bys tak samou slastí byl. To ne, to by se nedat shodili a bylo by zlé. A tak se skrté šelmy, doposud nepoznaný laskavým dotykem, stalo mírné zvíře. Už se nechystá unést a zabít dítě. Už si užívá nebývalé slasti, kterou mu připravují jemné dotyky. To je slast. Budu hledat muset mizet, slyším dál za nějaké hlasy. Doufám, že příští rok nedoužu brát, aby se sem zas dostal. To by bylo to nejpříjemnější, co jsem kdy zažil. To je ještě lepší, než když si na svou břicho jehněte a to má to nejlepší maso, co jsem kdy žral. Dokonce je to lepší, než jako malé štěně, jsem se schovalo mámi v očici mezi tlapami. Potom se potichu vykradl ven a okolo kéřku zmizel ve tmě. Jeho cesta skončila příjemným pocitem, dokonce nejkrásnějším pocitem, jaký kdy za svůj drsný oči život poznal. Doufal, že se další věci budou opakovat. Kvůli tomu pocitu a naději na opakování byl ochoten nějaký ten den jistě nedobrat ruky, duši a žádný. Ten pocit si pamatoval do konce života. Yeah.
Jsme na poslední cestě do Betléma, nebo nic zvláštní poslaná. Tahle cesta začíná v jedné zemi na východě. Tady žil před 2000 lety mladý blázen. Jako každý blázen snil i o tom, že se jednou stane moudrým. Miloval hvězdy. Nikdy je neunavil pozorovat je a přitom žasl nad nekonečností nebe. A tak se stalo, že jedné noci mi objevili nebo hvězdu jen mudrcové na východu, ale i tento blázen. Hvězda mě povede, když je to král, nemůžu tam přece přijít s prázdnými rukama. Dlouho přemýšlel, co by novému králi mohl přinést hrany. Avšak kromě své bláznické kapuce, zvonkohry a jedné květiny neměl nic, co by mu mohl darovat. Až už jsem na to přišel, dám to, co mám, snad to bude stačit, aby mě nevyhodilo. A tak se z domova vydal na cestu, bláznovskou kapuci na hlavě, zvonkohru v jedné a květinu ve druhé ruce. První noc jej hvězda přivedla do chudé chaloupky. Ta nalezla dítě, které bylo chromé. Plakala, protože si nemohla hrát s ostatními dětmi. Ach, dám tomu dítěti svoji bláznovskou kapuci. Potřebuje jí víc než nějaký král. Snad moje pěstová rodná čárka udělá dítěti chalost. Dítě si bláznovskou kapuci nasadila na hlavu a šťastně se rozesmála plné radosti. To bláznové místo poděkování bohatě stačilo. Druhou noc jej hvězda zavedla do krásného paláce. Tam nalezla dítě, které bylo slepé. Plakala, protože si nemohla hrát s ostatními dětmi. Ach, dá to dítě ti svoji zvonkohru. Potřebuje víc než nějaký král. Snad hrát zvonku, dítě aspoň trochu rozveselí. Dítě zvonkohru nadšeně rozeznala a šťastně se rozeznala plné radosti. To bláznavé místo poděkování bohatě stačilo. Třetí noc jí hvězda zavedla do zámku. Tam nalezla dítě, které bylo hluché. Plakalo, protože si nemohlo hrát s ostatními dětmi. Ach, dám tomu dítěti svojí květiny. Potřebuje jej víc než nějaký král. Snad její vůně a krása dítě rozveselí. Dítě si květinu s úžasem prohlíželo. Přičichl si k ní a šťastně se rozesmál, plné radosti. To bláznové místo poděkování bohatě stačilo. Teď už nemám nic, co bych mohl donést králu. Asi by bylo lepší, kdyby se vrátil. Podíval se na oblohu a uviděl hvězdu, za kterou šel už tak dlouho. Hele, ta hvězda stojí na jednom místě, jako by se na mě smála a svítí jasně než někdy předtím. A tam je cesta v nějaké staré prostředí polí. A kolik je u té stále lidí, jsou tam tři králové a pastýři, i oni určitě hledají nového krále. Ten ležel v jeskyni, malé bezbrané chudé dítě. Maria, která zrovna chtěla na slámu prostřít čisté plínky, se bezradně rozlížela a hledala pomoc. Nevěděla, kam by dítě položila. Josef právě krmil osla a všichni ostatní měli plné ruce darů. Mudrci od východu přinášeli zlato, kadidlo a mirhu. Pastýři pak lnu, mléko a chleb. Jen blázen dostal s prázdnýma rukama. Maria plná důvěry položila tedy dítě do jeho náruče. Tak našel krále, kterému chtěl v budoucnu sloužit. A také věděl, že svou bláznovskou kapuci s vokouhru i květinu rozdal dětem, aby měl místo pro dítě, kterému nyní se svým úsměvem odpočívalo v náruči a kterému darovalo největší dar, jaký mohl dostat.